tohle neseká, to jde pěkně. Jo, ale když je to dobrý, no. Viděl jsem ty pneumatiky, jo? Viděl, ale jsou měkký, takže... Víš, kde jedeš vůbec? Musím jít z cesty, dá vás tam Brno, ne? Brno, no. Jak se ti jede se Škodovkou? Ale to jak s Fabii, je to... Ty jsi jezdil Fabii kdysi, ne? Jo, jo. A jak se jezdil teda? 1.2 HTP, no. Tak tohle je trošku lepší. Má to jiný zvuk, no. Už jsem to přehnal. Hře tady vyrábí ještě něco? Já jediný pracuju, přátelé. Já tak často, tak si vydat na to, že to peněle. To není tak zajímavý, jako tady tohleto. Já mám trošku obavy, že ti vystřelí ten airbag. Nestrašně. Do cíle, aspoň do cíle to musí vydržet. Mám to říct, že má nejlepší cílovost na trávě. Po oráno už máš, tak jeď do cíle, prosím tě. Já jsem takový, bio. Zemědělec. No. Tak. To je to silný, jak dáš plyn, tak ti to hned karve. Co to žere? Kolik to může jít? To jsou prdy. To je chrapták, ne? No. To je ropa. Tak a už se blížíme do cílové rovinky. Všichni Brňáci mávaj. Jeď. A jsme doma. První místo. Vyhrál jsi, jo? Jo. Tak tady máme prvního Stiga, který zajel první čas. A na suchu. 4.43. No, tak píšem si tě. Jo, tak jo. Tak co? Tak jdeme to dodělat. Jdeme dodělat kabeláž. Audio už funguje. Takhle to vypadá ze zadu. Nebo můžeme, protože už to máme tady... Ta metlička k tomu není, ta je naše. Teď už to máme na dvakrát tady chyci, teď už to utáhneme. Můžete posouvat sedačku, no, zvedat si sedačku, všechno jako vymlení autě. Určitě nám ani tady něco podělalo. Myslím, že něco pojebalo? Tak jo, tak se těšíme na akcích, kde se tady s ním bude jezdit. Kdyby se mi to dělalo, kdyby se něco pokazilo, tak...